vás u dalšího dílu z mistrovství světa juniorů. Tentokrát jdeme do čtvrtfinále Česko versus Rusko. Tady ten zápas určitě nebyl jednoduchý. Doufám, že jste viděli zápas předtím proti Rakousku, kde jsme se docela potrápili první dvě třetiny. Tak doufám, že proti tady Rusku to snad bude trošičku aspoň jednodušší. Sice je to silnější tým, ale snad náš juniorský tým vyhraje a půjdeme do semifinálu. Zase bude střih mezi druhou a třetí třetinou, tak jak už jste na to u těch videí zvyklí. Takže jdeme na to. Fuj, doufám, že všechno běží, doufám, že to natáčím. Gute Plínovák stále je naše první formace, která je nejúspěšnější. Zkus bodový. A Gute výborně vyhrál. A ne, jdeme hned na zakázané uvolnění. Tak znova, tam byli. Lukáš Gute nevyhrál. Pane podrží. Dobře, Parik, proti střele, jedna z ruských hráčů, Jiříček, Novák, Jiříček, Gut. Novák, Svozil, Jiříček, škoda, že ta dorážka se nedostala lépe. Offside. Dobře tím bráníme, nepouštíme rusáky moc ke střelám, co se vystřelil na naši bránu. A je tam náš druhý útok, Mišák přikryl Lang. Mišák rychle musí. Lang rozjíždí první pořádnou akci. Pas. Pas je musí rychle. Tak, výborně, náš obránce přikryl. Krutil. Lang. Pas. Přikryl. Lang. Byl nosně přikryl. A Bobrov chytá. Náš druhý útok teď trošku potrápil rusáky a udržujeme v klidu. Muzel Raska Kofé. Jiříček. Raska tady musí rychle. Musí Jiříčka zastoupit v obraně. Fuj. Svozil. Nevyhodil. Jiříček. Raska. Raska to zkusí. Raska. Raska to zkusí. A Bobrov chytá. 7 minut do konce první třetiny. Zpátky náš první útok. My jsme vyhrali jenom jedno hazování. Ani tady to se nepřipíše. Novák. Svozil. Teplý. Gut. Nebo to byl Novák.
avión. Pues miro donde viva Abramov. No sé, Gud neví, já. Jdím jenom furt. Potom jaká Gud vyhrál. Dobře, teď naši obránci. Obránce, myslím, že to bylo. A teď Novák už zkusí Prokopov, Boborová, Kamarov a Famo. Teď nevím, kdo. Neumann. Teplý. Kubíček. Teplý ještě furt, ten vystřídal. Kubíček. Vytoch. Ten musí. Konec první třetiny. Přestřílili jsme rusáky, ale zatím žádný gol. Jdeme do druhé třetiny a snad už zlomíme tu smůlu. Gut. Zase nevyhrál. Gut vyhrál, vybojoval puk, ale ztratil ho. Pozor, teplý. Teplý bude při... Ale Gruc získal. Svozil. Jiříček musí, ale dobrý. Sáci nenápadli. A Jiříček může zkusit vyvést puk. A dokázal to až do útoční třetiny. Teplý. Jiříček se na... Počkal na ruskýho hráče. Je Svozil. Svozil. Má dost prostoru. Škoda, že Lang se neukázal dřív. A teď překrom musí. A ne. Thomov dává první gol. Sice jsme přestřílili rusáky, ale jsou první tý skoro na tomto, v tomto zápase. Musíme se dostat nějak zpátky. Přikryl. Has. Přikryl. Teď Mišák byl odstaven od dorážky. Přikryl. Byl odstaven, Haas, teď musí. Mišák. Raska. Mišák je diskusuje. Fuj. Parika Bobr. Raska muzikofé. To nevypadáme ve čtvrtfinále. Kofe. Neumann.
Check. Tady je český tým pod hodně velkým tlakem. Takže na rychlosti je nepřišla přehrávka, rychlostí najma. Skoro, že na muzika nedošla přehrávka. A teď vozil musí. A to je zbytečně, jdeme zakázaný uvolnění. Dvě minuty do konce druhý třetiny. Musíme si aspoň pokusit se ještě snížit tady muzik. Vůd teď zkusil aspoň vyrovnat, musíme zkusit do tu minutu a 6 sekund musíme zkusit vyrovnat, aby jsme do třetí třetiny šli v klidu. Teplý. Poslední pár sekund. Teplý zkusí vystřelit. A Bobrov chytá. 7 sekund. 7, ani ne. 0,7 sekund. To ani Gut, pokud by vyhrál, tak ani čas na střelu není. Tak nic, no. Tak jdeme na ten střih, na který se zvyklý a snad do třetí třetině otočíme skóre. Jsme tu zpátky, jdeme teda do té třetí třetiny a snad to nějak zvládneme. Ale je škoda, bychom vypadli do čtvrtfinále. Gut vyhrál. Svozil musí zachytit puk. Posílá na Teplýho. Svozil. To je škoda, že na přihrávka na Guta neprošla přes ruskou obranu. A Langovi byl obé rambo kříček. Teď dobře Parik zachránil Česko, aby neudržel druhý gol. Teď Mišák přihrál Jiříček a přikryl. Mišák. 13 minut. Podívej se mi ruce ruší. To je proč, tak teď vůbec nevím, proč přijel také debilní, ale právě teď nevím, kdo to byl, ale přijel úplně na hovno. Muzik. Byl odstaven. Has. Musíme rozehrát. Pas. Škoda, že naši hráči nepodpořili ten útok.
Sváci můžou hrát uklidněně, protože vedou v tomhle zápase. Novák. Poslední 8 minut. Minut a 37 sekund máme na to, aby jsme vyrovnali. A jestli jsem nebyl pod takovýhle tlakem. Zase jsme nevyhráli. Vůbec se nám nedaří vyhrát buly. Bíček. Posledních 5 minut. To je škoda, že bude teplý zastaven. Hud a jeden zpátky. To je teplý. Poslední 2 minuty. Tohle byla zbytečná přihrávka. No nic. Poslední. Už nemáme co ztratit. Prázdná branka, 54 sekund. Nervózní jsem. Fakt teď musíme vyhrát bude. Jako musíme. Slozes. Je tam. Tak, český tým bohužel na tomto turnaji odjíždí domů. Vůbec jsme nezvládli ten zápas s Ruskem. Strašně mi to mrzí. Rusko si nás dobře podmanilo. Slozil. Pět sekund do konce. A Rusáci můžou slavit, protože ví, že tady ten zápas je na jejich straně. A je to. Rusáci vyhráli, Rusáci postupují, pro nás to je ten zápas, pro nás to je to mistrovství končí. Ale což, snažili jsme se, aspoň jsme postupili, porazili jsme Němce, Finy, Rakousko. Ale Rusáci na nás byli moc dobří. Jdem to odsimulovat. Švédsko, Norsko, Amerika versus Švédsko a Kanada versus Rusko. Rusko versus Amerika. Amerika vyhrála tohle mistrovství. Chci podívat. Amerika vyhrála Švédy 4-2. Tady máte, jak to dopadlo. Možná, co jsem slyšel, tak by se tady to mistrovství mělo dohrát v létě, buď ve Finsku, nebo znova v Kanadě.
pro nás teda to, my už ho máme odsimulovaný, pro nás bohužel teda prohra ve čtvrtfinále proti Rusákům. Snad, jestli se to v létě uskuteční, snad se naši mládeži bude dařit líp než nám. A já se s váma teda rozloučím, nezapomeňte dát like, napsali jste vás tady ta série bavila, i když jsme se nedostali daleko, a napište taky ten pěkný komentář, ať mě to zahřeje u srdíčka, takovou tu pochvalu, i když jsme prohráli, takže ahoj.